Totally, yes, I haven't seen him in a show that in the sky, it's closer to all. Opa, pak, uma draka, puxa do lado. Oh,
Kurde. Mně se začal vykrát židlo, no to je jedno. Dáme pokračovat, dáme si další betu. Ucho to vykračí, protože... Jo, ještě to je 400 prohráli mýma schopnostmi. Ale hodně bych chtěl celkem být toho draka, anebo bych chtěl... Koho jsem tu chtěl? Hledně... Jo, to nebylo. Jdeme se ještě, jde fight. Získali tři korunky, tak jsme měli další čas. Škoda, no. No tak jde ještě jednou, naposledy. Já nemám toho prce. Thank you.
rozběhne, protože ho tam někdo vyrušuje. Hry. Tak mu čus.